was all just a horrible nightmare. I didn't kill anyone. I wasn't dreaming. It all really happened. I'm gonna get ready and go to work. Zdravím, děcka! Tady Velvet Kisses a mám tu pro vás opět hru Fahrenheit a její další pokračování. V prvním díle jsme si hráli na detektivy a teďkom tu máme Lukase, který má naprostý okno a kocovinu. Jak vidíte, Lukas asi měl těžkou noc, protože má i krvavý prostěradlo. Takže to nějak musíme ho trošku postavit na nohy. To tak kdy bývá, když biješ hlavou o zeď, no. Po to jasně, že máš bolavou hlavu. No, jako, nechci nic říkat, ale... Jak, pojď sem, půjdeme se podívat na tu postel. No, jako... Radši schovám... to prostěradlem, nebo schovám to přikrývkou, protože bych nerad, kdyby tady přišla nějaká... Lady Avon, nebo jiná paní z... nabízející always vložky nebo něco podobného. Takže tady tahle ta určitě prostěradlo v celku není neprosákavé, určitě to trošku nasáklo to naše. Tak. To včel, no vypadáme jak trošičku jak emaři s těma rukama. Tak. Pustíme si rádio. Schválně se dozvíme, co se odehrává na severozápadě. Fakt? Já jsem si chtěl vzít pláštěnku. No, já si myslím, že tam... Podíváme se, jaké tam je počasí. Zavřeme okno. A tam není kosa? Protože když je kosa... Tak nám teče z nosa. Takže tady se trošku nadopujeme antihistaminy. A dnes jsme alergičtí. A já zdělal si srandu, samozřejmě to jsou léky na palici. Protože je trošičku mešuge, tak si dává trošku léky, aby mu to trošku vyrovnalo tlak v hlavě. Bo má strašné tlaky. Lukas, náš... Tahle ta postavička se jmenuje Lukas. Trošku mi to připomíná Luka Skywalkera. Luku, ukáž nám svoji sílu. Ukáž, jak umíš projevit svou sílu naplno. A já tady chodím tak jak borec, jen v trenkách. Když si udělal takovou menší přehlídku. Foto přehlídku. Hello. Přál bych si dvě pici se feferonkama a jednu s paprikou, jo. Víte, já mám trošku mi vyhládlo, víte jak. Tak po večeru, když si dáte vždycky večer, trošičku se, abych to řekl, uvolníte, tak vám trošku vyhladne. A ráno byste sežrali i kozu. Jak se říká. Vlk se nažere a koza zůstane celá. Že bychom si poslechli záznamník? Ale klíček. Klíček, no od čeho? Já si tu zatím dám sportovat, protože musím se trošku hodit do formy, protože tyhle ty bicáky se neudrží jen tak ve formě sami od sebe. Jdeme. Ty vole. Ty seš ale máslo. Tak nic, no tak já jsem myslel, že dáme trošku tréninku, dáme trošičku tělocviku, dáme trošku, hele, co to tady máme? Zas ti to je klo z nosu? Zas utíral, no, nějak? Ne. Porcoval asi nějakého tamtého. Asi si dělal večeři, porcoval maso na večeři.
Nemělo by se tu válet. No tak já si taky myslím, že by se to tady nemělo válet. Že byste taky, ale tady by se mohl tak rozvalit jako. Se rozvalíme. Trošku to tady pod krví obarvíme. A zase zvedneme. Vezmeme to. Radši to zvedneme, protože by nerad, kdyby náhodou přišel nějaký borec nakonec. Ale koukejte, jak to fajně vlaje. Člověk, jak to drží v té ruce? Ty to ani nemá... Podívejte, jak to drží. Ty jsi nějaký homo erectus, nebo co? Tak si, že to držíš mezi prstem a ukazováčkem? To celou dlaní držím, ne? Tak otevřeme tady. A jdeme si... Bohužel nemáme žádnou žensku, tak si musíme vyprat sami. To jsme to dopadli, co? Tak, teď nastouplo. Ale po ránu, já si myslím, že po ránu se hodí tohle. Po ránu se trošku osvěžíme. Jo. Trošku si umyjeme pozadí, popředí. Trošku vlasy. Trošku nohy, ať nám nesmrdí. Tak, vylezeme. Jsme čistí jak... Jsme krásně čistí a voňavoučci. A jdeme si odskočit. Trošku mě už se mi chtělo, protože ty brďo, ta tequila, ta dělá svoje s vnitřnostma. To je jako močový měchýř, to bylo na explozi. Tak umím si ručičky, bo jsme byli na WC, tak to je se sluší, jak se patří. Pojďme, o, jsme fešák! Ještě ukáž ty bradavky. Ne, obličej ukáže. Takže nic, no, já jsem chtěl udělat si takový trošku malý mainstream, ale bohužel. Zrcadlo je moc malé na to. Tak uvažujeme se, budeme jak mumie, po fačování. Vypadám jak trochu ten, jak Human Tor. A to mělo být jako co? Luku, to jsem byl já, tvůj otec. Otče, to jsi byl ty, ne! Začku se jdeme hodit do gala, protože takhle jako po bytě v trenkách běhat, jako je to fajn, jo? Jako větrá nám všecko, co má větrat, jo? Dokonce tu máme otevřené okno, takže nám to... Ježiš, co se nám stalo? Ježiš, někdo nám klepe na dveří. Někdo nám klepe na dveří. Musíme rychle otevřít, protože borec nakonec. A to se ani nestihl oblit. To je. Jako, já jsem zrovna nechtěl si hrát na exhibicionistu, ale bohužel, jako, jestli se nám ten frajer. Ale ne, zatím. Ještě nějaký borec. Ještě nepřišel borec, to asi byla nějaká předtucha. To byla pouhá předtucha. Jdeme se podívat, co máme v ledničce. Zásadně, anebo nejdřív zavřeme okno. Zavřeme okno, protože aby nám nebylo zima na naše krásné tělo. Protože kdyby jsme mohli ještě prochladnout a... Tady trošičku tady zavřeme okýnko. Tak, ať nám není kosa. Jdeme se podívat na balkon. Protože já rád tak po ránu chodím na balkon, když sněží a jenom v trenýrkách, víte. Aby se sousedka mohla podívat na nás, jak to... Aby se vždycky vyjdu na ten balkón a sousedka řekne: ty brďo, to je ale chlapisko, asi vezme ten dalekohled a ty čočky nás zaostří a potom nás šmíruje, takže to je takové trošičku... Ještě se otočíme ze zadu, ať má skvělý výhled. Ještě bych se mohl tak třeba pacnout po zadku, no, nebo tak něco, víte, nebo poškrabat na něm, nebo aby měla, anebo v rozkroku aspoň, víte, jak aby to měla... Ježiš. Je kosa, já musím rychle
Já musím rychle dovnitř, bo mě umrzne. Bo mi umrzne pitlik, ne, rychle dovnitř. Že mi, už mi klesá zdraví. Tak. Jsme vzali co si? Já nevím, nějakou kartičku jsem vzal. Asi budeme hrát pokra potom, nebo nějakou jinou hru. Nečkejte. Ale nemůžeme chodit, člověče. Tak podíváme se, co máme v lednice. Nebo se podíváme. Jako lékaři nám říkali, že správně by se prašky zapíjet alkoholem neměli, ale já jsem nikdy lékařům moc nevěřil, tak kašleme na doporučení lékaře. Dáme si kapet. Krapet. A já jsem se chtěl napít zrovna, a mě to vypadlo. Tak si dáme trošku flašku, ať nás to postaví na nohy. Nebudeme kašlet na doporučení lékaře, že se nespí pít na prášky. And that's the end of my story. Tak až pro příště vážení, ne, asi lékaři nekecali. Nemíchejte prášky a alkohol. Ježiš, to... New York police, no tak jsme tady opět, jo. Teďkom nás nějaký ledabílý chmaták, nebo co to je, nějaký... A se těší na nás nějaký... Nějaký paparazzi, nebo... Jakýsi voyeur. Nás chce asi očihnout jenom v trenkách, tak bohužel musíme mu otevřít, no. Nevím, policajti jsou velice, velice vlezli. Vždycky chodí v tu nejvhodnější dobu. Zrovna třeba jste s ženskou, si to užíváte s ženskou a ona tam zrovna vleze, no, tak jako. Mr. Kane, the neighbors heard yelling from your apartment. Is there a problem? Yelling? No, there must be some problem. Co by bylo za problém? Zrovna, akorát že jste mě vyrušil, když jsem se zrovna díval na skvělé, ale skvělé. Whatever. Go ahead. Na skvělé Disney pohádky, jako tam bylo zrovna byl kráska a zvíře a vy mi do toho vlezete, tak jsem musel zastavit video. Oh, it's nothing, just a stupid accident. Holy cow. When you cut yourself, you go all the way, don't you? Jako nedůvěra roste. Tak to není moc dobré, to není moc dobré. Jako radši se nemůžu moc ukazovat ze zadu, protože ještě by viděl, že mám naděláno. Říkal, pane, jak to, že máte hnědé tam trenky? Jako já jen tak, jako víte, já mám zrovna problémy zažívací a to už bych neobkecal, to už bych neobkecal. Thank you for your cooperation. Sorry to bother you. To už bych moc neobkecal, jestli. With everything that's been going on, we prefer to be careful. I understand. Long, Mr. Kane. No, jako, sice je hezky, že jsi nakouknul, ale nemusel zrovna chodit, když jsme skoro na hati, no ale... Dobře, no to asi byl nějaký... Jako, takový... Tomu to asi moc nevadí, spíš se ještě kochal. Dobře, no jdeme se teď podívat do ledničky. Jdeme se trošku podívat, jestli tam nemáme něco dobrého k snědku. Takže mám už... No... Tak to máme teda hodně plnou ledničku. Asi zřejmě jsme ji, jak jsme včera přišli, tak jsme ji asi s prominutím celou vyžrali, protože to není možné, aby takhle někdo měl prázdnou ledničku. Jen tak mimochodem, děcka, chtěl jsem ještě, jsem si na to vzpomněl, připomenout svého kamaráda, který už jsem při prvních let's playích ho zmiňoval, který mě inspiroval k tomuto let's playování a k tomuto youtuberingu. Jmenuje se Lucas Games a je to můj dobrý kamarád a taky dělal let's play, tak pokud byste měli zájem, můžete se podívat na něho. Zaručeně doporučuji, má technicky má to lépe zvládnuté než já a určitě se taky u toho celkem zasmějete, takže doporučuji se na něho podívat na let's play jménem Lucas Games. Je to tak trošičku taková malá reklama, ale on se snad zlobit nebude. Tak, napijeme se vodičky, H2O. Kdo chodil do chemie, tak ví, co to znamená.
Tady máme další Jokerovou kartu, nebo co? Jaké eso z rukávu. A teď se jdeme už oblec, až tady neběháme fakt jak nějací mimoni. Jenom v trenírkách. Tak. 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 A teď si otevřeme dveře. A tak. Tak nemáme tu zimu, mohli bychom trošičku topení zapnout. No. A já se tady budu tak galantně pohybovat po místnosti, jak galantní jelen se budu pohybovat. Dobře, jdeme si teda něco na sebe hodit a jdeme. A jdeme teda mezi lidi. Ne, tak to jsem nechtěl zrovna. Já jsem chtěl si nějaký joggingové tričko nebo... A zrovna to je nejlepší, to musí odvratit se kamera. Slečny se to nic nebudou mít. Krucinál. Chudáky holky. Tak jdeme dál. Co tu máme? Knížečka! Ale to necháme na zemi. Já sice nerad platím upomínky z knihovny, ale tentokrát jsme si ji koupili v knihkupectví, tak snad nebude problém. Počkejte. My musíme ještě něco zásadně udělat. Protože nás to nechce pustit. Tady si pustíme záznamník. Včera v 19.30. Ty! Chlape! Už jsem ti volal 30krát, dlužíš mi prachy. A pořád jsi mi je nevrátil. Já, to je naše kočka. Mám ti zavolat? Já ti zavolám i hned, jestli chceš. Já ti zavolám... Počkej. Markus? Počkej, kdo je Markus? To já znám jedině Markuse a Aureliuse, ale Markuse, samotného Markuse? No, uvidíme, no. Zajdem tam a uvidíme, co to je za borce. Tak, podívám se na noviny. Ne, na noviny se radši nedívám. Protože ještě bych se tam uviděl v novinách a ještě by mi klesla nálada z toho, jak mě špatně vyfotili. Já mám radši, když ty fotky jsou v skutku dobře udělané, ale ne nějakým amatérem, víte, jak špatně nasvícené a pak vypadáte o 10 let starší, to radši ne, se do novin radši nebudu dívat. Půjdeme do parku. Jako je tam celkem dneska hezky, tak do parku, protože bychom tam nešli. Podíváme se. Uvidíme aspoň kytičky, ptáčky, včeličky. Takže asi neuvidíme ani včeličky, ani ptáčky. To jsem trošku nevychytal teďkom. Více trošku běháme jak Hotentot, jak Forrest Gump, ale... No. To se spraví. Chlapci, já vám něco povím. Zbuďte tady toho kamoše. Protože tenhle ten kamoš mi pěkně štve. Je to ten samý, co tam byl před tou restaurací? Chlapci, jako nehrejte si tady, protože se ještě něco stane a já vás zachraňovat nebudu. Tak možná tak vás zachráním tím, že dostanete vyprask ode mě, ale... Víte, jak se to říká. Každé rány škoda, která padne vedle. Takže, jako v zásadě je zachráním. Že by jim tady dělal jako křena, tady bych se tak posadil a otravoval je a dělal jim takového malého kazišuka. Ne, dobře, tak ho necháme. Vidím, že se chcou lásky plně sobě dívat do očí, sice. No spíš, že čumí do ucha, ale... Řekni mi, Lukasi, co se stalo. Řeknu ti. Včera jsem zabil svého otce. Byl na záchodě zrovna a já jsem dostal takový velký absťák, protože mě celý život neobejmul a nepohladil, protože furt nosil tu černou helmu na té hlavě a já už se nám to nemohl vydržet již. Takže jsem mě chtěl amok. A co jsi dělal, chlapi, že se s ní rozešel? Já vím, nekupoval si nějaké určitě botičky, kabelčičky, no tak to je potom jasné. Jako,
Ženská žádného nechce. Že musíš kupovat ženám dárky, musíš je zahrnovat láskou. To je základní princip všeho. Stesk. Jako Markus je kněz, jo? A ty nám budeš tady něco mluvit o kouzlech. Hele, Markusi, nechci ti nic říkat, ale Ježíš byl víceméně takový trochu malý Copperfield, jo? Když si přečteš Bibli. Tak proč by jako kouzla nemohly existovat? Jako nechci jako nějak znevažovat Bibli, jo, ale... Ale já si myslím, že by se měl aspoň trochu jako kněz nad tím zamyslet. Měl jsem vize. Viděl jsem se včera, jak budu mít zácpu. To byla velice nemilá věc. To bych nikomu nedoporučoval. Vidět takové vize. To je ještě horší, jak když třeba máte noční můru. Víte jak. Policie. Nemoc. Co si dáme? Ale ty jsi co? Ty jsi kněz, ne? Ty nejsi profesionál? Vy neměl by si dávat lidem duchovní oporu, nebo takového něco takového, aspoň se to říká, ne? Aspoň se říká, že kněží mají něco takového poskytovat. Kromě teda jiných věcí, co ještě poskytujete. Trošku. Že vlastním dětem neříkáte synu, ale... Ne, takhle to je, naopak. Že vlastní děti neříkají otče jim, ale strýci. Kněžím. Abys mi věřil. Víš, co musíš? Aby ti věřil? Ukázat mu kříž. A věř mi! Síla Ježíšova tě probudí! Transformers! Transformujeme! Ježíši! No. Tak kdybych to neříkal, on mi ukáže křížek. Ty vole, Kajs, odkud jsi ho vzal? On normálně vytáhl Kajsík, já nevím, nechci říkat odkud, a ho asi vytáhl, protože celou dobu měl ruce to. Ruce v klidu, jako u sebe, a najednou vytáhne kříž z ruky. Říkám, Copperfield. Mu Ježíš dal moc a on začal vytahovat věci. Ne. A jak bych to neříkal, synek tam spadne. No, já jsem to říkal, ale já sám vás synci nebudu zachraňovat. Policajti z restaurace. Teď se rozhodneme, buď to zachráníme synka, anebo se necháme zatknout. Tak otázka, co je pro nás lepší. No jako, nechci nic říkat, ale mě by svědomí nedalo, já vás zachráním. I když jako já vám řeknu, že tohle jsem se trošku očekával. Já kdybych to neříkal, kluci, já vás zachraňovat potom nebudu. Ne. Proč? Já si tam skočím, aby se zenudil. Víte, tak při úterku, víte jak, začátku týdne, asi je trošku zrušení, že trošku, ať by nebyla taková ta nuda. Trošičko vytáhneme, ať se nadýchne. Teď co? Co s ním? Co s chlapcem? Tak, teď mu dáme Heimlichův zákrok, aby vyplivil ty špatné věci za sebe. Tu vodu slanou, nebo co to tam, nebo nějakou tu kořálku, nebo co to chlastal. A rychle zachránil. Nemůžu to tak běhat kolem něho, tak to nám exne za chvíli. One, two, three, four. No, už se probuď, chlape. Nebo děcko teda. Chlapče. Ne. Uf. To byl ofous, ale. Já si myslím, že už nám normálně tam exne. No, tak to, že vás to napadlo. Tam to celou dobu tam čumí na mě. Jak tam se snažím kluka zachránit a nakonec, až ho oživím, tak on začne volat záchranku. To jsi měl dělat hned, to jsi za policajta.
taken a life and given one back. Já nevím. To nevím, co si myslel, možná zrovna si vzpomínal, že kurcina, musím koupit na večeři tohle a jo, ještě jsem ženě slíbil koupit parfém. Ještěši. Jak ty můžeš vědět, na co myslel? Třeba nebo si říkal, kurcina, já jsem nechal koblihy ve stanici a jsem si zrovna chtěl dát svačinu na, nebo snídaní. Koblihy jsem nechal v kanceláři. Kurcina. Tak. Takže to jsme zachránili život. Jsme moje hrdinové. Jsme zachránci. Bude mi to moje metal mi dát. Já jsem moje druhý Tony Stark. Bude mi tady dát medaily za zachranu života. Vyznamenání státní. Tady máme nějakou tu Cindy Crawford, tady máme. Jsme trošičku pro rozhlídnout se tu. Oh. Člověče, fousatý pán. No to si, ty jsi kdo? Já jsem tvoje vnučka, dědo. Dobře. Jdeme nahoru, jdeme se podívat teda do kanceláře. A je šup, otevřeme si dveře. Vidíte? To je zázrak moderní techniky. Ve hře si otevřít dveře. To je... Vyvíjte si to, v ne každé hře máte, že takhle musíte zmačknout, aby si postava otevřela dveře. No já vím. Já se jmenuji Karla Valentini. Celkem pěkné jméno máme. Valentí. Ne Karla Valentini. Karla Valenti. On se trošku zkomolil. On tady se trošičku mezi těma... Že bych mu někomu zabouchal na dveře? Boucháme? Vyrušíme? Třeba, co ty víte, co tam zrovna dělá? Takže jsem takový trošku kazišuk. Nikdo? Tak zkusíme na druhé dveře. Ježíš, co to je? Takže trošku vypadá jak Bill Gates. Ne. Bíle, jako já se s tebou vybavovat nebudu. Běž ven a běž si koupit nějaký sporták, jo, ale... Tady jdeme dovnitř. Krucinál, kvůli jednomu... nechci říct, kvůli komu. Už jsem to měl na jazyku, ale radši to neřeknu. Tak mi klesá akorát klesá... psychické zdraví, no tak jako psychika mi klesá. Ne. Tak ne. Tak už tam vlezem, už tam můžu vlezt do té kanceláře, už mě nikdo nebude vyrušovat. No, už jsme tam. Heureka! Přišli jsme do cíle! Jo, madamadu! Jsme ve cíli! Dokonce v kanceláři. Těžké to bylo se dostat do té kanceláře. 3 lidi mi tomu v tom bránili, ale konečně jsem se tu dostal. Tak. Zavoláme tomu frajerovi, tomu našemu kolegovi, protože ten už tu dávno měl být. Ten zase bez tak ještě valí šunky někde. Jak tomu zavolat? Krucinál. Já nemůžu, hele, jo. Tak, zavoláme mu. Franto, zvedni to! Oh yeah. Víš, kolik je hodin? Člověče, kdo tady bude tu vraždu vyšetřovat? Si myslíš, že to na to budu sama? Tady kurňa už uklízečka nadávala, že tady jaký děláš čur bez. Že si nemůžeš po sobě uklidit pořádně. To musím pak poslouchat, ještě ten tvůj kamož mě seřval, že mu dlužíš nějaké love. No, tak jako perfektní. Tak, tady si zahrajeme s Jojem. Ukážeme, že jsme dobří v hraní Jojo. Čověče. Nám se to nepodařilo. Ale člověče, my jsme dobří. Jsme mohli hrát turnaj v Joju.
Světový turnaj v Haju. A jedna. Jedna. Dvě. Ty! Borka? Tak to je Borka. No, myslím, že to trošku pro představu to trošku stačí. Jako takhle valet s Jojem už jsem dlouho člověka neviděl, no. To položíme. Tak. Méně. Já se jdu napít vody. Jako... Takhle umět s Jojem, takhle perfektně umět s Jojem, tak nemám nouzi o ženský. Méně, ukážu, začnu tam házet s Jojem a všechny holky jsou moje. Čo by všechny by na to koukali, ty by mi řekli, Velvete, ukáž nám to, jak to umíš s tím svým jojem, ukáž nám, jak to válíš s tím jojem, ty brďo, by všechny mi padali k nohám. Tak přepneme si na Tylera. On se tu ještě, jakž takž, co to tam má vedle sebe, kočka, a ještě nějaká. Paninga Asiatka, nebo co to je? Pěkná baba, pěkná. Nemůžu se trošičku s ní, jak bych tak řekl, no trošku se s ní blíž seznámit celé hře, že bych jako trošku s ní popovídal na více blíže intimněji. Tady dáme si prchu, ať nesprdíme. No, dobrý. Umíme zadek, ať nám nesprdí. Oh. Slečna stavu, yeah. No. Oh. Ty. A jenom v tričku je. Chceš se ke mně přidat do sprchy? Já jsem myslel, že... Tak nic, no. Hele, tam jsme našli další kartu. Vylezeme zase. A já jsem neměl jsem asi do té sprchy chodit, já jsem mi tady ještě chtěl třičičku, no jak bych to řekl, trošičku po to. To je asi nějaká narážka, no. Na nějakou hru, ale... To byl asi jakýsi easter egg. Tak. To můžeme si promluvit. A jsem se chtěl s ní trošku pomuchlovat a nevyšlo. Není mi zima. Není ti zima, ale že bych tě chtěl třeba zahřát, víš, jako já jsem takový trošku lepší topení, víš, já jsem takový, já to dobře hřeju, já mám dobrou výhřevnost, jo. Yeah, we talked about this a thousand times, Sam. I'm not gonna give up my career because my woman is nervous. Look, there's a lot of crazy people out on the streets, and that means. Ah, tak to jsem nechtěl. Já jsem chtěl něco ironického. I'm sick of this city, Tyler. The only thing I care about is us. We could get out of here and start over somewhere else. We could go to Florida and take over my parents' store. Na Floridu? Hej, ale a já se nechystám ještě do důchodu. I'm just not made for that kind of life, Sam. I've been around too much violence all my life to go live some kind of normal life like that. I know you love. Já jsem jako nechystám ještě do důchodu, jako že bych šel na Floridu hrát Bridget s dětkama nebo hrát minigolf nebo tak něco. No. Děcka, asi bych to pro dnešek ukončil tenhle pohled, viděli jsme dalšího frajera polonáhého, pro všechny slečny a faninky, pro všechny moje faninky se můžete kochat tímhle tím pěkným černochem. Zase jiní frajeři se tady můžou kochat tohle pěknou slečnou. Tak pro dnešek bych to ukončil tenhle pohled a budu rád, pokud mi dáte like, koment a nebo odběr či sdílet mezi kamarády. Tímto teda se s váma loučím, mějte se hezky, já se budu mít hezky, mějte se krásně, děcka, bye bye!